Tak, pojďte zpátky a dáme ty kroužky nahoru, ty teď nebudeme potřebovat. Tak. A teďko na druhou stranu. Tak, ale holky vystřeláme na píško, tak hlavu tam schovej, to tam mělo být. Tak, vykaču, máš? Tak. Tak, přeplavali jsme. Tak, a teď se všichni vedle sebe. Tak se chytíme za ruce. Pojď. Tak, držíme se za ruce všichni. Tak, ještě táhle na tu princezu. Tak, hele, nikdo se nesmí pouštět. Ano, najde se nikdo. Tak, tak sobě, přeskočíme. A držíme se za ruce svých kamarádů. Tak, držíte se pevně. Tak, a teď až vám řeknu. Ale musíte se držet za ruce holky. Jo, a tady se s ním pěkně ještě tohle zase kamarádky. Tady, tak. Sedneme na bobek. Ramíka máme schovaný. A teď všichni společně uděláme ty mrtvolky a držíme se za ruce. Teď. A hlavu do vody. Výborně. Hele, tak super. Tak, to je. Výborně. Tak, a zase na a to je. Tak, a už jste se tady pustili, tak zůstane. Tak, a je. Spadla žička do kapíčka, udělá žluč. Tak, teď si najdi kamaráda a pořádně ho posáďte. Dáme ruce na hlavu. A teďko si Simono ten hlavu, to máš ten nechát. Tak, všichni máme připravení, který se na té hlavě. Tak, máme to všichni takhle pěkně, koukáme. Tak, a až se tam Simono namočí, tak tam zůstaneš trošku díl. Nebudeš hned vytíkovaný. Ano, tak, připravit. Pozor, teď. Jo, to si zatleskáme, protože Stýčka tam vydržela, holky tady vydržely dlouho. Tak to si pořádně zatleskáme. Výborně. A za odměnu posákej svoji kamarádku. Buď si najděte svého kamarádku. A vylezeme z bazénu. Pojďte za mnou. Tak, vylezeme z bazénu. Oboma rukama. Tak, a střednou. Paráda. Tak, máte ji na to natočenou pro mámu. Sedneme si na prdelku. Tak, a pojďte, se drž. Tak, hele, každý se pojďte holky, dostanete, no vytáš tady přebíhaj, pojďte. Hele, nebudete na kameře. Máma vás neuvidí na velkým bazénu. Výborně. Majdo. Další moment. Ani si tak jako filmuje, a vy tam nebudete vůbec. Sednou. Tak, sednou. Tak,
Dále nohy. Jo, takhle. Tak. Jo, krásný. Výborně. Tak. Tak. Tak, dejte si skočit ho. Takže pozor je takhle. Je to tak. Tak. Největší, ale jak nemůžu dělat pozor. Jak máte ruce, blbě vy? To přece takhle stojíme, je to táhnucí.